Za hru. My vás zdravíme, je to Tropical Tower Wars, kde máš, kde si vytváříš Shinkam. Jsem ještě uhrál, to viděl jsi někdy určitě, nehrál jsi to. Prostě ne. Stavíš si bez výšky a potom máš tohle jednotky, který získává Shinkam. Máš tam asi 3000 ras, který si můžeš vybrat. Takže Inkamovka nějaká. Asi jsou docela na hovno, tyhle. Jo no. Já vím, jaká je nejvíc OP, ale... Takže random, říkáš. Random je lepší, je to víc od skillu. Jako když si pikneš lidi, tak máš easy win, oni jsou hrozně OP. Tak já si dám lidi, protože já to hraju poprvé. Jo, jsou. Jo, ta finální věž, do ní totiž skládáš itemy a každý ten item jak kdyby ještě prostě střílí a aby je to brány jako spely, takže prostě to ignoruje všechny armory taky hodně. Já jdu random, ale nevidím ho tady nikde. Je, tak to už jsem hrál. Vajte napiš pomlčka AR. Ale neznám ty rastu. To je fairway random. Tak to ne, to je spravedlivý. Já zrovna dostal sračku. Ty vole, už nesmím vám to propustit hnedka, páč. Mám drahý první dot tu budovy. Za všechny mé kámoše! Jsem hotov! Demonční četl! A co Inkam? Zatracený se vrátil, smrdí mu ale noha. Už to neprojde, já tady mám jednu jednotku, jednu jako věž, jo. No, budu mít problém. Mně to určitě asi... projde. Mně to prošlo, takže koukej stavět. Okej, okay. No já nemám peníze, tak trochu to je. Dváš si srandu? Ona to ráda tureta, možná. Ale z druhé strany ne. Ono stojíš 16-1, no. Z druhé strany musíš. Ježiš. Je, pojde. Comeback is real. Tak teď mi to neprojde. Drahý na začátek. Máme 20 života, to tam bude, to bude chybět. Bože, proč jsem nešel na střet já, ty vole. Taky to hlituju, protože ten Darko, vole, když to dostal random, že za to nemůže. I kdyby, vole. A nic se neděje, tak... Měl drahé jednotky, tak to za to nemůže nikdo, víš, že? Můžeš za to, že staví píčoviny, vole. Jako mohl se postavit, no. Čeká, no ty dražší mají nevýhodu, no, tak ale... Prostřední mají jet automatický income, vole. Hele, Vajte, máte o 9 životů víc, tak co si stěžuješ? Na mě máte 25% větší income, tak si nestěžuji. Stal jsem jeden extra, super. To jsi zkoumal. Já to jde pomalu, ten income. Já mám strašně krátký range u těch věží, abych si z toho posral normálně. Hej, ty máš hodně dobrou rasu. Mám, ale mám teďko malý jako range, no. Hej, to je v pohodě, já jsem za ně hrál, jsou dobré. Na konci to stejně tam prostě... Jsem hotov. Taky nemám zrovna velký range. Nemám tím stejně jak ty. No, 55 větší, to je nic. Je potřeba víc zlata. Já taky. Asi nevím, jak to dám. Dáš, ne? Okej, okay, Jošo. No tak, když to prochází z obou stran, když zaraz, tak on je to trochu těžší, ale dobrý. Já vím, já se snažím. Pohodě, jako, no problém. Za všechny mé kámoše! Jsem hotov! Jo, jednoho pavouka ještě dám. Pavouka už dám. Já jenom jednoho, ale. Jsem hotov! Jen pošlu kraba, paloučka, jestli ještě. Chápem a čekám. To bude rachot! To bude rachot! sakra, tady ty dva kraby. No, ty to kraby už asi nedá, no možná jednoho, ale... Já si to, že mi se postavím. Ale... To je trošku problém, ne?
Sakra, měl jsem zkrátku na jedničce, tak posílej. Idiot. Ne. Jsem to blokl. To prdele. Shit, co jsi to udělal? Já tě zabiju. Ty to sereš. Tak já jsem to blbě... To spravím. Já ti věřím. Špatný start, ale dobrý konec, všechno vidíš. Já to věřím. Spisněl. Šaman ti tam jeden proběhnul, ale jednoho jsem dál. No mě taky jeden úplně celý proběhnul, to je v prdeli. To je v pohodě teďka už, já jsem... Měl peníze, jenom jsem to špatně postavil, a musel jsem to prodat. OK, tak asi ještě tak v pohodě to není. Aha. Nevadí. Dalo se dobře. Jsem tu a připravena. Já bych se nestyděl. Je potřeba víc zlata. Tak ty věže. A čekám. 32 z 35. Přijal jeho food product. Jo. Máš dobrý ty. Nevím, kde jsou gyroptéry, nevím teď, co tam máš, oni. Mně se pak dá vyzkoumat, že mají multishot, že utočím se do 4 cílů na nás, tak to je dobrý pak. Jo. Tak teďka nevím, který to tam jsou, přesně. Já už se teď nemusím ničeho bát moc, takže já už můžu posílat. Zase. Je potřeba víc zlata. Tak pojď vlčku, jdem, pošlem jednoho vlčka. No, teďka už se nemusím bát, teďka už mám docela masery, takže... Ale co se mnej, tyjo? Ty upgradeuješ, nebo jak to máš? Počku. Já upgradeuju, no. To se nevyplatí. Lepší je prodat, protože upgrade... Ten upgrade stojí stejně, jak bys tu jednu... Tu budovu postavil normálně, se mě zdá. U většiny to tak je, většině raz. Víš, že se to prostě, že platíš za tu budovu předtím navíc akorát. Mám ti proběh vlak. A že když to čudáš, tak se to platí. Oni jsou úplně jinačí ty jednotky, ale. Všeličí. No. Já nevím. Ta moje poslední je třeba na mase nějak svině, ale jako. Rychle inkám, šup. Potřebuji nějaké namasené jednotky zase postavit. A jo, ty vlky už dávám. Vlka jsem dal taky. Oho, tak tato namasená jednotka, ta poslední 500 damage. Tak to už je pohodička, že? Moje poslední má 6000 damage. No jako já ještě nemám, a ona ještě není vylepšená, víš jak? Já nemám vylepšování u těch věží. Ne? Nejlepší zase nejde. Já jo. Mám některý domů. Ahoj. Joši, ty vůdci jako... Nedáváš to? Dáváš. Bez problému. Že to jsou ty nejjednodušší jednotky skoro. No dobře, ty jsou ty nejlepší. A tak ti vůdci... To, když, on, když na mě projde z obou stran zaraz hodně, tak je to těžší prostě, jo. Jo, jasně, takhle jo. Jako jsou poškození, chápeš, ale... Když ty jednotky nemůžu prostě... Pokusují každý jinou tu, tak je to přes... Já jsem ti teďka nepustil nic třeba jako no. Uvidíme no, budu se snažit. Počkej, počkátkou no. Prochází jim. Jim. Dobrá. Vyrážíme. Jsem hotov. A jinak je to taková hra jakože... No nevím no. tři turetky a... Vy máte víc turetek nebo tak jenom jednu? Takže jeden druh. Nevím jak to myslíš teď. Jako kolik máš u Buildera turetek? 6. No já mám jenom 3, že? Takže to je takové o ničem. Je potřeba víc zlata. Tak snad jako... Dají upgradovat, co? Jo, jako jo, dají, no, ale jako ta... Ještě to finální jsem neupgradoval, protože to stojí 800, že? No. Tak tohle je dobrá hra, když si dáváte random, tak je to docela veselý. Jo, to je maso, no.
No taky máme málo HP teda toho životu, jak se dívám. No, mi to hodně prošlo. Mě to tam pofejlo. A tak nám to taky prošlo, víš jak, ty za to nemůžeš. Tak. Mě už toho moc procházet nebude, neboj. Okej, já jsem to... Ačka trošku nebude. Mě už to procházet nebude, já tam namasené jednotky už. Pokud ti blázně nešetří tisícovku, že? Možná teďka laguju, no asi nejspíš. To nějaký nedůvod. A za chvíli možná něco už začne procházet. No tak možná jede. Bude... Ne, neprošel ani jeden. Což čumím jako jo. Zdokonalení kompletní. Tak šetřím když tak 830 a pak vylepším toho masera, který má 1000 damage. Jako on ještě není úplně na full, ale... Já teď změním trošku taktiku. Která wave je Tidal wave? Je potřeba víc zlata. Já prostě nemůžu mít víc jednotek, dokud nepřijde nějaká Tidal wave nebo něco. Aha, to je můj budova. Postav si to budovu. To je budova. A píšu ještě upgradey. Musíš umít, no. Tohle budova mi stojí 2000, no abych ji postavil, to je tureta. Musím postavit tuhle lepší turetu, abych mohl mít další jednotky nějaké. Levnější. Posledně ty, z té druhé na toho. Vedou mě duchové země. Ty máš to daj, pomžeme. Cože? What? Oni se bugli o sebe a prostě mi to odpálilo, víš jak vole? No musíš nechávat mezery. Mně se to ještě v životě nestalo, protože vím jak to mám stavit. Je to bubla hra, a vole. A ono to doteď úplně v pohodě. Jo, to znám. To je prostě bubla hra, to vždycky to dělám na tomto straně převážně. Ale kolikrát mi to stalo prostě. Jsem hotov. Vyrážíme. Tak jo. Naraz to nemůžete oskynout. Aj. Jasně, co tady ovládáš? Kde tady ukazuješ skill? Jenom to, že stavíš turety, je tvůj skill. Dobrý, tak to. Ježíš, jsem si dělal srandu, ježíš. To víš. Chce klid. Já ti zatancuju na hrudníku, budu ti říkat sranda. Ale. Tak, pošleme jim trošku změnu. Ať se mají na co těšit. Vedou mě duchové země. No, ta jo? No jo. Ty už ho můžeš, já ho ještě nemám načteného. Proč jsem to, se k tomu dostal trošku dřív? Jo takhle, ono se to načítá podle toho, jak se na to tomu dostaneš. Já prošel ještě něco lepšího. Já už můžu pít toho skoro. Tak já si postavím finální tower, no. A je sranda. To se nevyplatí. 1700 až 2000 damage. Dokud to dávají, tak se to nevyplatí, no. Dokud to tvý budovy dávají. Moc ne. Ještě poslám. Žádná sláva. Či to jako nám prochází? Jim. Aha. Ano, jim. Když jsi všimnul, tak oni nás nic neposílí, protože nemá ani prachy. Je potřeba víc zlata. Ano. Protože mají teďka prachy, mají, teďka musí dávat prachy všechno do těch, do věží. To už poslal výčku. Někdo. Synchron. Zastopi, já to dám. Kam to je prostě bubla hra, vole. Máte dva pitlory. Ale dva pitlory, jo. A výčka. A výčka za něma. Velmi bude to tak, oni si to užívají. Ním se nedělá nic, takže až si to začnou užívat moc, ale já po ním vystartuju, jak se to budu užívat já. Pak už jenom vidím ty hejty, vole, a pak zase si chru v proslov, že to zase není, že to je zbytečný, že se vlastně nic nestalo a že jste v pohodě, to známe, vole. Vidíš, Mare, tak pak dáme někdy repete za klidu. No určitě ne, vole, to ještě zhoršíš, vole. Hraješ furt jde na to samé. Ale no tak, mě to baví, tebe ne. Třikrát ti rozjebu turety, úplně všechny, co máš, postav si je znova. Bude tě to bavit?
No, musíš to mě stavit jako já. Aha, dobré, co? Tak já se zeptám znova. Třikrát ti rozjebu všechny turety, které máš, aby si se stavil znova. Bude tě to bavit? Budu si říkat, no, super. To asi ne, no. To je těžké. No určitě taky by mi to neudělalo radost, nemysli si. Takže teď ještě do toho vem, že ti to neudělá radost a ještě ti do toho někdo s nějakýma debilníma hláškama hlavě na se. Demoniční četa. Tak to už bude špatný. Teď k tomu připočít ještě moje rychlost změny nálady. A hádej, co se stane. Vybouchne atomovka. V tom lepším případě. A v tom horším vybouchne vesmír. V tom horším vybouchnu já. Aha, tak... Chápem a čekám. Ježišmarja. Tak to vybouchne Bůh teda. Takže nehledě na to, že mi tady chodí prostě jednotka, kterou vole, moje jednotky úplně ignorují a nechávají si jako poslední. Mě úplně totálně ještě sere nejvíc. Smlouva je spečetěna. Já se tady prostě snažím stavět, vole, nějaký jednotky, které by to byly efektivní zastavit. A prostě nedaří se mi to, ale mám furt největší inkam z té strany. Tak, podíváme se, jak jim to jde. No. Jo, když tak tam máte ještě jednu budovu a v ní máte různý spely, co tady používat prostě. Jednou za pár minut dává to prostě. Když tak si prodlužte normálně z levných jednotek, si prodlužte bludiště, to je docela dobrý. Protože ty mají potom díl střílej ty věže, než to projde. Ale někdo. Ale už si to dávají dobře, no. No, teďka ale vidíme, máš jednu silnou pomalovou úrovu. Když se komu to odpálí, když se divíš? Dvakrát to musel stavit celé znova. Proč myslíš, že jsem takhle vystartoval? Protože už je to fakt seré. Tyhle koňáček, tyvo, ten mi dává zabrat už. To bude jízda! To bude jízda! Ihahahaha. Aha. Tak asasina asi nevím, jestli dám. Já jí dám slow naštěstí, uf. Tak to bych jí mohl dát. No já už ne, já si musím dělat trošku jiný vědět. Jo, já ji dám, uf. To mi na ně hodně posíláme, jako oni začnou posílat to, co mi na ně, tak taky budou problém, že? Asi jo. Protože my teďka jenom posíláme. To jako, když to skoro zabijete, tak mi to neprojde, že? Tam... To je pravda. Ty vole, jsou to na ně poslední slabé jednotky. To by jim to šlo rychle od ruky. Taky vyplatí občas ten mas, no, když to. Tank na ty silný jednotky. Že, ne, nějakého tanka a za ně úplně nějaký hodně malých, že, slabých. No. No ten, ty tu nejsou, že? Takové tak slabé. Tak když si uděláš to. Když si počkáš na 45. kolo, což bude teď, myslím. Čemu? A upgradej si na boss shrine 3 a počkáš si na to posledního bossa, jo. Tak to jdu udělat. No, až jsem... Boss, který je nezabitelný. Je to pak easy, že? Jako už je zabit. Když to pošliš, za to namasuješ jednotky, tak... To prostě projde.
No já mě pošlo jednoho vlka, tyhle mě to nedám. Já ho dám, ale to je to všechno. Pedro. Ale v pohodě, to dorazí, není problém vůbec. Poslal na ně bose, aspoň takového základního. Pěkný range docela, když je jedním tak. On ten Raider, ty vole, je docela takovej pestrej, no. Jsem mě poslal Pandarena, no tak uvidíme. Jako dám ho jen tak, jako toho Raider. Ty se tam dali trošku mas. Budu tam muset trošku namasit ty počič. Když ta budova je na upgrade, tak co upgrade? To je nefér, máte peníze z toho, co oni posílají, na mě se zbývá. Posílej jenom inkam, že? Tak já posílám od začátku hry, jako mám nejvíc poslaný jednotek, že? No, tak ty jsi mate, víš jak, ty jsi inkamer. Jo, tak musel jsem je taky brnout, že? Jasně, no. Ono. A vy máš drahé jednotky. To řekne, ale... Má... To na mě někdo poslal po se. To... Super. Finální město 4700, to je hrozný. Na mě někdo poslal už nějakého bose. Nějakou pandu. A jo, to není boss, no, to není boss, to je normální. Aha, tak jemu pošlu taky. Můžu poslat za 60 000 bossa, no. Ale už to se začali vyrovnávat, jako tak pozor na to. Už je dvě blázni. To jo, tak teď už jdou update unity. Když on to začne hodně procházet, tak řekněte, já rychle, tak věděl, kdy mám začít stavit pořádnou obranu něco. To poznáš, jak to projde, neboj. Ale můj se docela rychle jako chytli zpátky. Hej, tak ono, když ani posláme, tak oni skoupí nic. Jen tak info vám pomalejší v příjmu. Jediný, kdo si to tady celou dobu dává, jsem já z naší strany, vole. A jenom já si můžu dovolit posílat tyhle ty jednotky také drahé. Tak můj inka oproti jim je trojnásobný. Takže vy podle toho soudíte celý tým, prostě to je už jenom to základní chyba. No tak máš blbej tým za to, ale bohužel já nemůžu. Já si nestěžuju na tým. Hraju prostě nejlíp jak můžou, toto mají můj obdiv. Ale musel ty vaše úvahy, vole. Náhodou hrajete dobře, jako. Jo, držíte se. Jako já nemám nic proti vašemu týmu, dáváte si to dobře, jako co. Náhodou třeba ten Darko to hezky pěkně drží. No, to vidím. 6, 5. Ty vole, bajte dobře, ty máš dobrý income, když nás posíláš už destroyera. Teď já mám 10 000 čistého, to kolo. A teď si vem, že těch věcí, co nám posíláte, mám asi dalších 5 000, jako. Nebo 6 000. Já si to můžu dovolit, jo. Jenomže, jak to projde Galvimu, nebo i mě něco, tak ten modrej to nezastaví. To je IKáčko prostě. Ty je dobře, Fonex, ty máš zpomalování modrý nějaký dobrý. To asi odpalil, nebo to prodal, ty vole. Ty máš hodně dobrý zpomalování. Ne, on to tak má byli postavený akorát. No. On to staví všechno na tvojí stranu, takže já se musím snažit, aby mi fakt neprošlo nic, že jakmile něco projde, jsme v píči. A vypadá to, že asi něco projde, že já musím prodávat jednotky a stavět je znova, že jo, lepší. Takže já si vždycky musím počkat, až prostě je klid a... Však tak použijte v té, máte tam budovu a v ní máte na chvíli třeba 25% bonus za damage, nebo takhle. Nebo že máš šanci, že stunneš nepřátelé, to si taky využívejte, to se hodí. Taká poslední záchrana prostě. A cooldown to má nějaký malej, no. Pár minut. Člověk co chybí, co... Pár minut. 6 nebo 7 minut většinou. No 6, 5 minut. Tak. Svědomě duchové se mě. Ty bych se mohl něco posunout, že? Když máš tak malý inkam. Co? Máš nějaký malý inkam, ne? Ježiš, já potřebuji farmu a to dovezmu kde? A já musím ty dostavit zlosti. Hochuš. Kolik máš jednotek? Kolik máš toho jídla? 60. Maximálně můžeš mít 60. To je málo, tě.
Mně to právě přišlo, že jich tam má hodně těch jednotek a ještě jsem myslel, že bude stavit další. Noc slávy. Přišlo, že jich tam má víc právě. Tak tady mají Destroyera. To třeba Raider. Jako je, no, jako za klubu možná poslat posně. Tady dole už mám jako celkem jako... Vystaráno od turety. Taky je čas na silnější kalibr jednotek. No. Přesně od toho teďka jde. Víš, že si můžete kouzlama zpomalovat i ty. I jednotky, které na vás douvajte. Myslím, že na to mám čas. Já musím furt prodávat jednotky a stavět jako turety znova, lepší, na to její místo. Teď do toho posílat něco na vás. Já než to všechno udělám, mi se nastředa 50 tisíc jako. Můžete používat spely? No jasně, a jako co? Já si mám pořídit 4 počítače, ruky jak chobotnice a stíhat to všechno. Co se mi děláš, ty vole? To představuje, jak v hrvínek válku, ty ve. Jo, já už mám uši. Teď mi dej tak 5 minut čas, neposílej nic, já si možná mezi tím doladím nějaký jednotky, tady jako turety, pak začnu něco posílat a pak si třeba možná použiju nějaký ten spell, když bude čas. Ale toho času je fakt minimum. Ano, pane. Jo, za chvíli pošlu to. No. Už tady jde třetí týr vole jednotek. Já se to stíhám postavit jenom turety, protože fot musím prodávat jak idiot. Ale třeba Galvy fakt má nějakou smůlu, oni mu to tam ničej úplně z... To je super roši. Já potřebuji... To je prostě to je bug těch jednotek. To není jeho, že by to postavil blbě. Já vím, já si říkám. Ty jednotky furt procházejí, počkej, že bude na těch vyšších... To pak podívej na replay, teď jsem to postavil úplně stejně jako předtím a už to na poštvrty nezničili, ne? Už já už nemusím stavět turety, já už mám úplně všude nejlepší. A už můžeme posílat. A tam mám pár jich tam mám jenom, ale tak doufám, že to ubrání. Když to neprojde, mám, tak se tím pohodu. Ty ještě jsem tu turetu stihl postavit, tohle zbytci by si prošlo, by se to zkrátilo minimálně o polovinu. Ok, já jako můžu... ještě dva inkami a máme vyhranou hru, pošlu nezabitelný bosse. A jakož jdou dva a mají dva životy, tak konec. No a mě už teďka procházejí vyverní, vole. A to jsem jediný, kdo to tady dává, jako. Jako, tady neříkáš nic nového, nazdar, vole, to jsem ani neposlal. Tak jo, GG. Mějte se a uvidíme se u dalšího Tropical Tower Wars. Zdar. Čus. Zdar.